UCIN zná dokonale problematiku spojenou s pokládkou, renovací a ošetřováním podlah a neustále vyvíjí dokonalejší a dokonalejší řešení. Díky značce UCIN si podlahář metr za metrem podmaňuje svoje teritorium, protože ten, kdo nese prapor UCIN, tomu patří podlaha UCIN a podlaha je vaše. Jak rychle vyrovnávat velké nerovnosti potěrem s extrémně nízkou plošnou hmotností? S UCIN Turbolight System. Na připravený podklad naneseme nylonovým plyšovým válečkem penetraci UCIN PE 360. Alternativně můžeme provést pokládku na oddělující folii. Potom musí být tloušťka lehké vyrovnávací malty UCIN NC 194 Turbo minimálně 3 cm. Vhodnou okrajovou dilatační páskou nejméně v tloušťce 8 mm opatříme veškeré dotčené části stavby, jako stěny, sloupy, trubky, podesty, dveřní zárubně a podobně. UCIN NC 194 Turbo rozmícháme pomocí potěrového čerpadla. Obsah dvou pytlů UCIN NC 194 vysypeme do míchačky, přidáme potřebné množství vody, přibližně 20 litrů, a mícháme po dobu 2 minut. Následně čerpáme na místo pokládky a plynule zpracujeme. UCIN NC 194 Turbo lze rovněž rozmíchat v míchací nádobě nebo ve spádové míchačce. Rozmíchanou a nanesenou maltu rozvrstvíme potěrovou šavlí v požadované tloušťce vrstvy a srovnávací latí stáhneme do roviny. Pomocí hladítka nebo zednické lžíce vyhladíme a udusáme. U nerovného podkladu je možné bezproblémové vytažení na tloušťku granulátu, tedy přibližně 5 mm. Po čekací době nejméně 24 hodin rozvineme na vytvrzenou plochu UCIN NC 194 Turbo renovační rouno UCIN RR 201, které stříháme nůžkami. Pásy renovačního rouna klademe volně a celoplošně s přeložením nejméně 2 cm. Tenký potěr UCIN NC 195 smícháme s čistou studenou vodou a nanášíme v předepsaném množství přibližně 20 až 25 kg na metr čtvereční. Tento nanesený tenký potěr nesmíme zpracovávat jehlovým válečkem. V místech dveřních zárubní je nutno přiznat pracovní smršťovací spáru, kterou je možno před pokládkou podlahoviny uzavřít opravnou hmotou UCIN NC 182. Jakmile dosáhne vrstva tenkého potěru UCIN NC 195 zralosti ke kladení, můžeme obvyklým způsobem pokládat textilní a elastické podlahoviny či parkety.